Takže Kuba, ty vybíráš Pavlise. OK, takže Pavlis, máš tady půlku žezla od včerejšího krále teda. Tak jdeme se podívat, kdo pak to bude. Jestli nám to tady Pavlis trefí, anebo budeme dávat fajtovačku. Tak jdeme na to, 1 až 100. Generuj to. 55. Takže Yellowhammer, ty seš teda nejbližší numero, takže poprosím, jedouši, udělej tam anketu, jestli teda Pavlis nebo Yellowhammer, máte ji tam vystřelenou, tak chat, pojďte zahlasovat pro jednoho nebo pro druhého zabijáka, kdo nám tady dneska ovládne streamoš. Takže Pavlis, zase o jeden hlas, jo, kámo. Hezký, 21 hlasů pro Pavlise, 20 hlasů pro Yellowhammera. Ale Pavlis, seš to dneska teda ty? Takže Pavlis, já ti startuju stopovice, startuju ti automaťáka, držím ti palcoše, nechť tvoje králování započne a je co nejúspěšnější. Hezký, pěkný. Nečumím do telefona, tady potřebuji jenom něco napsat. 920 kaček, 92x tady máme. Jedna ku něčemu, záleží na tom, kolik hraje zrovna lidí, no. No pojď ještě hodiny a bublinu ještě jednu. Nice, ještě jednu bublinu, pojď. Hezké, ještě třetí dáme. Dobré, ale dobré, máme tady skoro pěti bábů ven. Tak co by ne, super Bčko. Ty krásno, no, tak pragmatik teda, nice. Pěkný 4K, kámo. What the hell, kámo, 400x tady máme na jeden spin, pane bože. Tak co to vlétlo, Pavlísku ohromný. Co pak to tady máme za bombardečku? To je snad můj nejlepší ven a potom max venu ty kráse, co jsem tady chytil, a ještě k tomu jenom na jeden spin, kámo. 400x rovných, tak to byl dobrý masakr. Hodně pěkný ty krásko. Držím palce, to není úplně psí hovínko, jenom když tady máme první bonus konečně vylovené. Jdem se na to mrknout. Pojď, boudy hnedka od začátku tam rvi. Dobrý. Hnedka za ní, pojď. Nice, pěkné. A ještě za ní. To nebylo za ní, ale máme dvojku, trojku. Pojď za ní ještě. Oj. Škoda. Jaj. Tak bohužel, kámo. 369, no, 36x, pane bože. Rychle chycenej bonusáček, snad tam něco bude. Pojď se ukázat. Jaj. Že aha. No, tak aspoň něco, pane bože, no. 43 k 47 celkem. No, bombicu. Pěkný 25, hezký. Ještě jednu. Srdíčka. Oj, ale pěkný. Ty krásno, litříček, tady máme přes 100x na jeden spin, 153x celkem. Nice, ještě máme ven. Pěkný, 159x, pane bože. Pavlísku, držím palcoše, ať tady něco pohytneme, vybírám čtvrtou. 20 desky, ty. Zabiják. Dobrý, 20 spinů, fajn, tak jdeme na to. No a něco taky býval, ale že? V těchto 20 pindio říkách. A jej tam měla být třetí. Jestli padnou další Pavlis, tak mě rovnou piš teda, a jaký mám vybrat, jakou mám vybrat mušli. Je to na tobě, je to tvůj bonusák. A jej, zase tam není, pane bože. Jdeme si pro 400 spinový bonus cashby, kámo, jsem tady měl 150 spinů nejvíc, no. A zas ne, jo. Jaj, tak to není dobrý, ale... To není dobrý. Myslím, že padnou, ještě taky doufám, jakože ještě aspoň něco padne. Aspoň ještě jednou budeme vybírat.
No je taky možný, že ne, no. Jo, budem. Tak, Pavlísku, co teď? Co teď, co teď, co teď, co teď, co teď? Máme tady skoro 40x, no, tak vybírej dobře. Vybírej dobře, draku. Trojku, Pavle, si on, dobře. 15. Jako je to ne, ne, 10 bylo horší. A 15 fajn, OK, tak máme ještě 25 eurů pořád. Jdeme do nich. Oj, je tam ty koníky, pane bože. Buď dobrá, perlo. Buď dobrá. Tak přes 60x. Fajné, fajné. Nice, Pavlísku. Máme tady přes 80x, máme další. Tak, která lasturka tě oslnila nejvíc? Absťák 2,5 tisíce x. Follow, to je na tobě, to je samozřejmě na tobě, no. Jestli budeš hrát jenom pragmatik, tak není problém. Dvojku teďka, Pavlis, jo? Jdu na ní. 10. Jako jdeme dolů, kámo. 20, 15, 10, ale furt to není 5. Takže máme pořád ještě přes 20 spinů, super. Pojď do nás, lasturico. Tady dva. Ale dobré, už budeme na 100x, kámo. Už budeme na 100x, takže na osmičku nám to čutne. Což je fajn. Pěkný, 111x. Tak 15 spinů ještě, no. Škodíca. Škoda toho pětíkáčka tady v té linii, že to nebere. To by bylo taky hezký. To je 10 pin eurů. 120x, ale fajn, mám pěkný bonus už. Co by ne? Ojojoj, pojď ještě jednou hodit perlice. Co říkáš? Ne? Nět? Oj. Nice. Máme tady ještě jedny, už tady máme 144x na předposlední spin nám letli. Tak, Pavlísku, která lasturka tě oslnila teď? Pojď do mě. Je to na tobě. Čtverku, jo? Jdu na ní. Pět. No, tak jdeme fakt dolů, kámo. 20, 15, 10, 5. Ale fajn, no. 50 spinů, aspoň tak. 144x už tady máme. Yes, tak ještě, kámo, nekeci, nazdárek vesy. Tak další, pal to do mě, Pavlis. Jaká bude další? Jednička teďka, numero uno. 10-5, no, tak ta už se loučí. Ta už se loučí, když to dělá takhle. Ale 159x tady máme jako fajn bonus, no. Fajn bonus. Pojď ještě něco přihodit. Tak 160x. Nice, tak co ti je, ale... Co ti je, to už máme snad po páté nebo po šesté máme rý. Takže už tady máme 175x a jaká bude další lasturka? Pavlísku, vytáte je zase nekonečný bonus, ty kráso. Trojka, jo?
10. Ale dobrý, není to 5, kámo, tak jsme se trošku pozvedli. Kdybychom se odrazili od dna a jeli nahoru zase. A pojď kara další a v nich 15. To by bylo super. Ale už takhle pěkný bonus, tyjo, 65 spinu 170. Nice, kámo. Pak další tady máme. 190x a další spiny, kámo. Tak co ti jebe, už to už je z naše stýrý. Ta pojď. To tam valí, ty kráso. Je jak no moje lasturková heat paráda největší. A rich ne, určitě ne, to umí 2500x. Takže pětka teď, jdeme na ní. 10 znova, fajn, není to 5, jo, ono tady 5 ani nebylo. To byly 220, škoda, no. Ale fajn, to máme ještě skoro 19 spinů, skoro 20 spinů. A skoro 200x už tady. Už jsme skoro na 9, kámo, jestli to dá na trojku, tak máme prostě boxík hitnutej tady. To by bylo úplně hustý. Pojď, lasturico. Oj. Jo, je takhle neumírej, ne? 200, no, tak 200x jsme hitli. Devítku tady máme už. Jihoj, už jsem myslel, že nám ještě vlétnou, kámo. Škodica. Já zase dvě. Tak už nic, ale fajn, máme tady 212x bonusáček. Nazdárek Nikolásek. Co to je? Kámo, 97k? Dej mu 90, kámo. What the fuck? Jdeme na to. Ty vole, 90, nazdar vole, pojď. Yes, kámo, co to je? 98! To ti no mé ustříklo. Kámo, prosím, bonus. Co mi to děláš, kámo? Co mi to děláš? Co je? Jedem, dělej. Kámo, 9 litrů, my jsme opravdu volízli těch 9,8 nebo kolik tam bylo a silo to na 9, tak to je úplně hyper škoda, pane bože, úplně hyper škoda. Takže máš tady dopisák, to je první věc, kterou jsi vysoutěžil, protože jsi zůstal nad 5 litrama a dám ti tady ještě, Pavlis, teda 500 bodňáků s tím, že si budeš moct ještě zkusit teda štěstěnu a rozmnožit teda buďáky v koupený gamesce. A takhle tady máš svoje údaje, krásná jízda, škoda toho konce, kdy jsme to tam fakt, tady tam stačila 3-4x výhra a větší a měli bychom normálně hitnout to 10k, takže z toho důvodu ti teda házím buďáky.